Jak ten kokot zase je, vole, namotané pode mnou, vole. Když padá tak vedle mě a najednou, vole, je níž. No a padá na můj hangar, já ho zabiju, hufu, já ho zabiju. Hnedka ho jdu zabít, vole, hajzla. Vůbec mě tady nebude... 20 ekvipů na sobě, vole, jak mu tam umře. No, proč mi padá vorec tady, vole, na to? Buď to zase nemám v nečtaní, nebo tady není vůbec nic, vole. Tam není vůbec nic. Pičo pažbu, vole. Ty vole, hoku, já jsem to tak přežil, vole. Borec na mě vystřelil, hoku. Pojď se, kolik mě zbylo životu, vole. Mě postřelil, hajzl mě postřelil normálně. Jo.